Podívejme se tady s tou fešnou komentátorkou ještě opět k výonu Gravitas agentuře. Podívejte se na titulek. Historický posun v toku ruských energií. Rusko se stává čtvrtým největším dodavatelem zkapalněného zemního plynu do Číny. Koordinované sankce na ruský plyn a ropu od USA pacifických spojenců Evropy vedla k přesměrování ruských energetických toků, zejména do Číny. Kupuje Čína mnohem více zemního plynu z Ruska. Dovoz zkapalněného zemního plynu za prvních 6 měsíců tohoto roku se zvýšil. Čína koupila 2,35 milionu tun ruského zemního plynu zkapalněného za 1,16 miliardy dolarů. A stává se Rusko čtvrtým největším dodavatelem do Číny. Předběhlo i Spojené státy a Indonésii v těch dodávkách. Gazprom hlásil, že se zvýšil o 63% dovoz do Číny, toho LNG. Čína zaplatila o 17% méně než ostatní, má výhodné ceny a o 22% méně za plyn dopravovaný plynovodem. Is attributed to China selling Russian LNG to Europe. A to dokonce přispělo ty dodávky ruské k tomu, že Čína reexportuje plyn do Evropy. Buying Russian oil from China to samé LNG. Thus, Europe is now more dependent on China. Evropa je tedy nyní více závislá na dodávkách plynu z Číny dokonce. Jednak plynného plynu a zkapalněného. To je výsledek, manečku. We are